Od té doby, co jsem naposledy zahrál tuhle hříčku, již ubyl nějaký ten čas. A dneska se podíváme na to, co se změnilo. Dámy a pánové, tady Vita a vítejte u dalšího videa. A jak jsem ji zmínil, tentokrát hrajem The Mortuary Assistant. A jsme u sebe doma. Co nevidíš, začínáme tady. Avšak bohužel my musíme do naší márnice, která je tak trochu prokletá. Je tam démon, který posedl jedno z mrtvých těl, myslím, že jsou tam tři. A já musím přijít na to, který a spálit ho. A tohle je už naše krásná márnice. Oh, Halloween se tu slaví. A jdem se podívat na naší pracovnu, která je tady za těma hle dveřma. Tak jo, co to dneska bude? Jaký tři těla? Jo, heslo. To musím někde sehnat. A kde je to heslo od toho počítače? Já fakt nevím. 5, 4, 4, 8, 6, to asi ne. Aha, jo, tak to bylo ono. A tady máme nějaký poučky o tom, jak rozeznat toho démona a tak. To už naštěstí nemusím teď řešit, nebo zatím to nemusím řešit. A teď je na čase přivést první tělo. Tak, a co tu máme? Takže Jade Schwartz. Tak a jdeme pozorovat nějaký paranormální jevy. Tak jo, jak se to dělalo? Takže check a hele, hledáme různý nějaký jevy na tom těle, nějaký škrábance, tečky a takovýhle věci, jako je přesně tahle. A tohle, tady nic nemá, ani tady, ani tady, to je vše teda. Nebo na nohou? Ještě na nohou, jo. Jo, musím to dát do počítače, jasný. Tak. A bubáci už začínají. Už to začíná být trochu strašidelný. Needle injector, to je... tuto. Yes. Jupí, hop. Já mám husinu, kur... Bububu. Zavři hubu. To by bylo. Jo, ty do těch očí, to je... tohle. Jo, teď budeme míchat do týhle tý pumpy. Ale co tam budu míchat? Tohleto? Metanol formehide? Formehid? Buší mi tady nějaký duch. Co je? Kde je glutardehyde? Víš co, místo toho, aby si dělal bordel, tak mi řekni, kde to kur... Už jsem to prošel celý, tady žádný glutardehyd není. Je, tady je. Jak to? Hura. No. Reagent in the old cabinet, co to zase je? Já jsem tak ztracený, já jsem to uměl a už nevím nic. Jo, jdu pryč, já jdu pryč. Ty je p***. Hele. On mi normálně zničil desky. Tak to ho bude stát hodně. No, začínám dělat kolečka. Teď se dělají nějak ty hadičky, ne? Tubing. Není reagent tahle flaška? Aha, ježíši, já se tady normálně džebejtím sám. Tak, teď to chce skalpel. Ten je... Tady. A... co je? Hello? Forceps. Ne, to je trokar. Forceps. To jsou tyhle. Yes. Ha. Už se to učím. Už to je kravál. Tohle? To je tady? Aha. Jo. Ty vole, co je? Hello? Hello, Rebecca? To je trapný ty telefonáty, fakt. Já pracuji. Tak. Co dál? Jo, někam půjdu na procházku. To je tohle. Takhle. A do toho. A dál. Moisturizer. Ten je kde? To je zase kde? Navlhčovač, to je tuto. Jasný. Pomažeme jí ksicht a odvezeme jí zpátky. No jo. Takže, řekl bych, ještě jí prohlídnu, jestli... drž hubu! Ještě jí prohlídnu, jestli jí nepřibylo něco. Třeba na zádech. A vypadá čistě. Já si myslím, že tohle tělo není posedlý. Podle mě.
S tímhle tělíčkem byl fakt klid, jako. Tak, koho tu máme teď? Brian Beasley. Besley, Beasley, tak něco. Tak, pojď, Brian. Tlusťoch. To je pivní mozol. Co je? Já chci jet dál! Hej, co je? Co je? Proč nemůžu jet dál? Co to jako bylo? No a teď to též. Takže zkontrolujeme nožičky, vypadají čistě. Ajajaj, tady je bebíčko. Další. Hele, brácho, vypadni, jo. Jako trochu jsem se lekl, nebudu kecat. No jinak nic víc tu nevidím. Jo, ruka ještě. A, tady. There we go. Zadá do počítače. Hotovo. Ach, krásná práce snů. Odnesu papír a jdeme makat. Takže, teď už vím, co dělat, teď už jsem na všechno připravený. Co ti zase chybí? A teď už jedu tempíčko, no, teď už jedu tempíčko. Tak tam zase dáme tohle, tohle, tohle a tohle. Hej, ty ko... Jako, já nevím. Ale ten černý je rozhodně lepší než ten bílej. Tubing. Jo, ještě ty nůžky. Tak a spouštíme. Mám fakt velký strach, kdykoliv se otáčím. Prostě úplně obří strach, že tam něco uvidím. A opět telefonát. Dobrý den, přejete si? Strašně zajímavý hovor, ale fakt hrozně. Jo, zase ten tank cleaner. Tak co, už bude zase nějaký bu-bu-bu? No jasně, že jo, vole, já to ježiši. Dobrý, tak jsme tady měli velkou, dlouhou, nudnou cutscénu, takže o tu jsem vás ošidil. Vyčistit a moisturizer. Moisturizer, já nech to čte. Pak tě vrátíme zpátky. Tenhle ten zase vypadá v celku v klidu, ale ta poslední, nebo to poslední tělo, to bude určitě zajímavější. Protože zatím byl fakt jakože klid. Dobrý, jo? Dobrý, stačí. Ještě udělám check. Ej, to je nový. Ne, to je ode mě, aha. No tak tohle je Kentus hnusnej. Co to jako je? Kdo takhle vypadá, ty vole? Já úplně přesně vím, kdo... Co to je za skřet? Tady on kouká! Fuj. To bude podle mě nějaký ten halloweenský event, tak... Tady dole nějakýho upíra nebo něco takovýho. Takže ten je... Kurva, nechutnej. No. No jestli tenhle není prokletej, tak já nevím. Proč to nejde zakroužkovat? Tak ty seš totál. Dobrý, tohle je absolutně jednoznačný. Doděláme tohle tělo a spálíme. Ještě tamhle jeden. There we go. Tak tenhle hnus, jo. Simply lovely. A jdeme na poslední tělíčko. Tak. Tyve, ten je fakt hnusnej, ale. Ten je chutný. Zavři hubu a ideálně i... Hej, on neza... On má tak velký předkus, že nezavře hubu. Je mi ho normálně líto. Jdeme namixovat drink. To je kokot. To je kokot. Oh, ale ne. Kam jdeš? Vrať se. Musíme to dokončit. Au, jumpscare? A co mám jako dělat s tebou? No já tam nepůjdu, že jo? To je jasný, že ne. A kudy mám asi jít? No když to tak vidím, reálně postava, za kterou hraju, a tím myslím Rebeku, tak ta je jako fakt nemocná. High risk. Je, yeah, to je ten černej, ten mi nevadí. Ten bílej je horší. A suicide. Zajímavý. Já to říkal, že tenhle ten hajzl je prokletej na 100%. Už to je, ne? Ach jo, už zase. Bu bu bu. Nekonečná chodba utrpení. Opustil mě Bůh prej, ale víra. Víra neopouští nikdy. Jo, tenhle ten je hnusnej, no, tenhle je fakt hnusnej.
To je nepříjemný vidět takovouhle věc. Husinu mám každou minutu. Ne, nevím, tohle tělo je asi prokletý. Cavity fluid. Začíná to se mnou vypadat bledě. Oj, o, už to malujeme, už malujeme. A maluju a miluju. Možná, že bych si měl vzít papíreček a podívat se, jestli tu náhodou někde není už nějaká ďábelská malůvka. Hoří! Tady je. Nedělej mi to. Au, čapskýr. Ojojoj. Au. Oh, už je blízko. To bylo divný. Elko, jako loser. Chudák. Ty vole, Ježíš je vystrašený na téhle fotce, vypadá fakt hodně podivně. Co je tohle? Tak, ještě jeden. Ten tady někde bude, ne? Je to načatý, no jasně, že jo. B, zase takový kolečko, šnek, nevím. A už je tady zase ten černý. Já na tebe nemám čas. To je k***. Tak, a s tebou už stačí jenom... Too late, Rebecca. No. Aha, tam je o to, co kreslím, jasný. Takže takovejhle znaky, jo. Ne, takhle se to nedělá. Tady. Tohle to jsem nakreslil. Invidius. Takže, jaký mám znaky? Tenhle určitě ne. Tohle jsou moje znaky. Takže nahoru G, doleva L, doprava nedokončený B. G, B, B, L. G, B, B, L. To je přesně ono. Tak jo, jdeme to na něj hodit. Mě by zajímalo, jestli mi tady reálně může dojít čas. A jdeme. Bye bye. Snad je to ten správnej, no ale tak jako na 99%, že? Že ti to k smíchu? Humor přejde. Poslední slova sráči. You've come a long way. It's nice not to be the one down there for a change. Dobrý, vyhrál jsem. Will this ever end? Takže dobrý, byl to démon. A tenhle pán nám řekl, že život je těžký a že máme bojovat. Což je super. No, tak jo. Dámy a pánové, doufám, že se vám tohle video z Mortuary Assistant líbilo. Mějte se krásně a čus.